jsem se tam nesmírně rád pořád vracel a samozřejmě byl jsem soupeř, byl jsem nenáviděný soupeř Sparta, takže některé ty návraty nebyly úplně jednoduché, protože spousta lidí mi to zazlívala. Libor Sionko se v březnu 2003 vrací na ligové trávníky po půlroční pauze zaviněné zraněním a hned nastupuje proti Ostravě, kde dříve působil. Nádherný zápas na Bazalech sleduje nejdřív z lavičky. Baník prohrává po trefy Lukáše Zelenky, jenže pak před 17 000 diváků otáčí skóre zásluhou penalty Václava Svěrkoše a dvou zásahů Mária Ličky. Sionko se dostává na hřiště na závěrečných 12 minut a dlouhá absence na něm vůbec není znát. V závěru dokonce snižuje na 2-3 a v zápětí trefuje tyč. Kdyby se hrálo ještě chvíli, nejspíš by stihl i vyrovnat. Takhle se při návratu domů musí smířit s porážkou. Bylo to velice bouřlivé utkání a já jsem nastupoval vlastně v momentě, kdy jsme prohrávali a snažil jsem se prostě, aby jsme skorigovali ten stav a během chvilky se mi podařila vsítit branka, ale bohužel to nestačilo a tehdy Ostrava vyhrála 3-2. Byl to moment, kdy jsem se ocitl v prostoru, kde se odrazil míč a prostě jsem to tam dal. V Ostravě jsem ty góly nějak významně neslavil, dal jsem gól, ano, měl jsem vnitřně radost, ale samozřejmě bylo to proti soupeři, který mi utkvěl v srdci, takže není to tak, že bych lítal, sundával dres, zahazoval dres, to ne. A byla to navíc situace, kdy jsem korigoval jenom stav, takže nebylo na místě nějaký extrémní oslavy.